Takže, ahojte, zdraví vás Eva u tohoto videa. V tomto videu vám ukážu krásnou halloweenskou módní přehlídku. Takže, aby tohle všechno mohlo začít, zavolám Jacku. Takže všichni, už 20. rokem je mojí povinností uvítat tyto módní přehlídky. A v této módní přehlídce se bude soutěžit o tuto nádhernou zlatou korunu. Druhé a třetí místo samozřejmě bude také odměněno, ale přece jde o první místo a o tuhle zlatou korunu. No, samozřejmě, je tu i naše porota. Čau. Dobrý den. Ahoj. Takže toto je naše porota. Jdeme na to. Takže náš první host je trpaslík. Má krásnou růžovou čepičku a prej nám říkal, že má i více barev. Ano, mám červenou, zelenou, modrou a červenou. Další. To bylo hustý. Zajímavý. Takže další už jde. Další. Potom si něco napíšu. Takže tady má princezna, má růžové krásně dlouhé vlasy a ve vlasách růžičku. Prosím, můžete. Děkuji. A další bude králíček Oto. Ahoj, já jsem skřítek. Zajímavý. Další To byl nějaký blázen. je... to si o tom něco napíšu. Dámo, jste opravdu nádherná, můžete jít. Děkuji. Další. Na rameni kočka. Srandovní. Děkujeme za vaši ukázku. A poslední by tady měl být. Poslední soutěžící. Wow, to nádherný. Děkujeme za vaši účast. Mám asi vybráno. Já taky. Pojďte, jdeme to probrat. Počkejte na mě, jsem taky porotce. Porotci již ví, kdo je na prvním, druhým i třetím místě. Můžete se vrátit. Jsem tady. Na třetím místě je tato nádherná kočka. Ano, děkujeme za vaši účast. Zde máte vaši odměnu. Co to je? Nádherný náhrdelník. Děkuji vám. Nashledanou. Nashledanou. Na druhém místě je... Můžete jít, pojďte prosím. Druhé místo je velice nádherné. Opravdu si to zasloužíte. Děkuji vám. Ale bohužel, podle porodců jste prý neměla na první. To nevadí, děkuji. bude to i příští rok. Nashledanou. A na prvním místě se umístila naše nádherná víla. Děkuji vám. Opravdu si to zasloužíte. Podle porodců jste byla úplně neodolatelná. Takže Děkuji. doufám, že se zúčastníte všichni i příští rok. A toto je od nás vše. Ale počkejte. Zatím mluv ještě ty své věci. Jo, doufáme, že se vám tato módní přehlídka líbila. A předávám slovo naší nádherné reportérce. Děkuji. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Lajkujte, odebírejte a komentujte i příště. Tak ahoj. Čau.